Já zdravím všechny playery a mnoho další, já vás zdravím u další informačky a dneska vám vysvětlím ten Vacban a série a mnoho další, protože se vysvětlilo, že vlastně prostě takhle. Nejdřív začneme s tím Vacbanem. Ten Vacban. Ptal se mě tam, že za co jsem dostal Vacban. Vacban jsem dostal za to, že prej jsem dával headshoty, ne, tak nějaký free to play hráč tam byl. Byl jsem na CP Sawmill a vlastně dával jsem headshoty s ambasadorem, byl jsem zaspaný a někdo mě nahlásil a ještě se divil, že jsem mu dával headshoty, ale tak jako on stál na místě prostě a já jsem mu on se divil, že jsem mu dával headshoty, prostě tohle byl nějaký, to udělal na schvál podle mě, protože tohle už není možný. No tak takhle nějak jsem dostal Vacban, víc o tom nevím, prostě dostal jsem Vacban, prostě jsem dával headshoty a on nahlásil mě nějaký kit, co si myslel, že jsem cheater, takže asi takhle nějak to bylo. Tak a teď další informace. Můžete si někdo pamatovat, že jsem natáčel, že budeme natáčet sérii GTA a tak asi nejvíc bude série s Team Fortress. Ano, rozhodl jsem se, jak jsem se dostal ke Steamu, nebo k účtu. Já jsem se k němu nedostal, udělal jsem si nový účet, provizorní, na kterým budu teď hrát Team Fortress a budu na něm natáčet, dokud mi nebude vrácený, dokud se mi nevrátím, dokud se mi neodstraní ten Vacban. Takže budu hrát s Medgearem, TF sérii různý, možná budu natáčet jako odlišně mapy CP, PL, PLR a tak. No, potom ještě k tomu GTAčku. No to GTAčko bude určitě taky někdy natáčený, akorát to nebude pravidelný. Když už jsme u toho GTAčka, tak vám jenom říkám, že na super pařbě, že bude Xmas party, tak vám to jenom takhle oznamuju, protože bych už nestihl pozvánku, takže vás takhle zvu rovnou z informačky, že prostě bude Xmas party rok 2015 na super pařbě. Bude tam hodně akcí, nějaký závody, nějaký zabírání vlajek, já přesně nevím a hodně věcí tam prostě bude, no. A já teda, já to takhle říkám, že prostě to je všechno, to byla menší informačka, takže doufám, že si něco doufám, že si teda že jsem si takhle jistý na 100%, že budu tohle natáčet TFko tak, takže omlouvám se těm, co si mysleli, že prostě budu nejvíc natáčet GTAčko, teď se teda trochu změnila možnost, že teda budu natáčet GTAčko, ale nebude to furt, bude to prostě TFko, Team Fortress budu natáčet asi jako pondělí, úterý, prostě to nějak vymyslím ten seznam, ještě vám to ukážu nějak v pondělí nebo kdy bude čas. Ale GTAčko prostě to bude náhodně natáčený, ale Team Fortress bude pravidelně. No a teda blížím se k poslední, takže dneska je 23. Já to doufám, že 23. vydám. A vlastně teda nezbývá mi nic jiného, než abych vám popřál krásný a hezký Vánoce. Užijte si, doufám, že budete mít pod stromečkem to, co jste si přáli. A já asi možná udělám nějaký speciál, nejsem si jistý, možná, ale nebude to toho 24. ale budete to mít jako náhradu toho 24. Takže se ještě nějak dohodnu. A teda doufám, že mějte se a přeju vám krásný Vánoce. Takže čau.